Ahoj všichni, vítejte u tohoto videa a v tomto videu vám ukážu moje koně od šlejchu. A teda já si myslím, že se můžeme vrhnout na video. Takže jako první začneme hřebcema. Hřebce mám tři. To prvního tady máme teda Dave'a. Máme ho půjčenýho od kamarádky. A teda je hrozně hezký. Je to kluk. A vlastně je to od značky Schleich. Tady vlastně u každého koně tady máme ten Schleich a tady si to prostě na břiše můžete takhle přečíst. Tak teda je moc hezký. A pak vám ukážu ještě rodinky. Dál tu máme takovna, hřebeček, tady taky má tu značku Schleich. Je teda hezký, což musím přiznat. Tady je můj, to jsem dostala od Ježíška, i s mým boxem, který vám dneska neukážu, ale určitě vám ukážu příštím videu. Takže a posledního hřebce, tady máme takovýhle flekatýho, což je Figaro. A je to taky hřebeček. Tady je teda taky od šlejchu, no a teda na podkůvky. Takovej silnější, no. A toho jsem taky dostala od Ježíška. Teď jdeme na klisny. Dál tu máme tady tu kobylku. Říkám jí Bella. A taky je od šlejchu, takže když tady mám všechno od šlejchu. Má hřídě Kate, takže takhle. A takže to jsou takhle typy. Mama, takhle. Dál tu máme Shagu. Mně se na ní líbí ty podkovy a tady ty bobíky. Takový. No, tu mám počenou od kamarádky a tyhle ty dva taky od kamarádky mám počený. Tahleta, to je Lenny. Pardon. To je to je Daisy. A ta je moje, taky jsem ji, tu jsem dostala od kamarádky, od Máji. A mně se na ní líbí hrozně ty účesy, k svátku jsem to dostala. Je teda hrozně hezká. Dál tu máme Dixie. Tu jsem si koupila v zoo v Plzni, v takovém tam hračkářství. A je taky trochu silnější, malinko jenom. Dál tady máme pučenou kobylku, Terku. Jak vidím, tak je teda asi na drezuru. Je krásně bílá. A dál tu máme ještě tady tu kobylku, Vikču. A ta je moje, tu jsem taky dostala k Ježíškovi, k Vánocům. No, je teda flíska. Tak, a teďka vám ukážu rodinky. Jako první rodinku tady máme Shagu a Dave'a. Jsou prostě jak sobě, to už jde vidět. Dál tady máme tady to Salva a takon. A teda já k ním dávám i tady tu Terku. Takže druhá rodinka. Dál tu máme Dixie, Figara a tady to. To je teda největší rodinka, abych pravdu řekla. A tady ta bude mít rodinku s nima.
rodinka, rodinka, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odebírejte a bude takový speciál, když dneska dostanu aspoň 2 nebo 3 lajky a 3 odběratele, tak bude takový speciál s doopravdicíma koma. Tak, takže prosím vás, lajky, odběratele. No a ahoj u dalšího.